Ranní trojko. Dospívej to. Dospívej to. Six. Six, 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 six. Que pasa paradox. No, ne, to je top, six. Top, top. Six. To bude něco úplně jinýho. Six, seven, eight, nineteen. V parku. V parku. Počkej, počkej, to mi něco říká. To je nějaký Marek ztracený no, klus, no, no. Něco takovýho, věď. V parku. Na lavičce. Nebude tam víš, na nebo nevíš? Vůbec. V parku ne! Jsem snídal jedno ráno. Sensuel. Sensuel. To je... Sensuel. Počkej, sensuel. To je... Sensuel. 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 Ještě. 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 Ještě mi bylo krásně. Ještě něco nevím. Ještě jsem zamilo žení, už vážená. Víc tady už v tom zpívá. Zavři. Zavři, zavři oči a jdi spát. Ne, to by nebylo srandovní. Zavři. Zavři. Co jsem to zpíval předtím? Zavři. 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 Zavři svoje oči, Hano, rozvázalo se dělano. Padej trochu doprava, on nás odřezdí do desíti. Raní kys.